fabrik. To jsou filiálky jak luz. Třeba, když to bude úkolem, účelem té kompozice. Když začne rušit, tak... Nehodí se škrtit. To máte na každém tom. Na tom obrázku jste kreslili, že toto je jaksi v jedné ploše, tak to je v jedné ploše, tam se to kreslí, že to má být jako trochu, jako... Nebude. No. Nebude, ne. Nebude. No, je to tam. Jo? Teď si představte, tady dáme jakoby v dalších fázích naskládáme jeden, druhý, to, co je tam už na tom stromě, jo? Jeden, druhý, jo? A začnete vlastně vytvářet ten profil. Tak jako se tváří vrchol, tak se tváří každý ten polštáře. A ten ustřihnete nebo rozdělíte, on se rozdělí na dva a vy si zase necháte dva. A když budu potřebovat tři, tak tam nechám tři nebo pět. To záleží na mě. Jo? Tam jde o to, aby ta struktura se vytvářela. To je důležité, protože jakmile začnete, jak se říká, jak to říct, tolerovat zhlukovitost jednoho místa za každou cenu, tak se vám to vymstí, protože v tom místě většinou stavíte silně jako zesílí a stejně vás to donutí po čase toho se zbavit. A najednou zjistíte, že 4, 5 let, 6 let práce vlastně vyhodíte jakoby v níbež, protože opravdu dozraje ten čas, kdy jednu dobu můžete být spokojení s tím, jak to je, ale najednou uvidíte, že to je stejně ještě líp, takže s tím stejně nebudete spokojení a řeknete si, a teď začnu znovu.